Nepřijde. Ale tam jde o to signalizace. Tam nejde o jména přehození kartiček. Dámy a pánové, vážení zastupitelé, dovolte mi, abych vás uvítal na našem druhém zastupitelstvu v roce 2014 a dovolte mi, abych po tomto zahájení sdělil vám všem obligatorně, co tady je běžné, že se z tohoto jednání pořizuje zvukový a obrazový záznam. Dívám se na prezenční listinu, je zde 17 přítomných, omlouvali se mi 3 zastupitelé, paní kolegyně Herinková, pan Němec a pan Petřina. Pan Němec z důvodu projednávání podmínek pro eventuální výstavbu víceúčelové tenisové haly, nebo víceúčelové haly sportovní v areálu gymnázia na Mělníku, pan kolega Petřina z důvodu zdravotního je handicapován a paní kolegyně Alena Herinková z důvodu dovolené. Zápis pořízen 3.2. byl ověřen zapisovateli Liborem Petřinou a Petrem Wolfem bez připomínek. Dovolte mi, abych přistoupil k kontrole usnesení z našeho jednání minulého 3.2. Jedná se zde, prosím vás, o připomínky, úkoly, které vyplynuly v průběhu tohoto jednání. Zastupitelé obdrželi podklady z hlediska záměru provozování hady BIOS od fotbalistů. Pan Stiblik byl řádným způsobem informován o vyřízení své stížnosti. Pan doktor Mirta obdržel odůvodnění odměn, které obdržela paní bývalá ředitelka Centra seniorů. Na křižovatce ulic Přívozu Českolipská došlo k dovybavení veřejného osvětlení. To se týká prověření, zda na víceúčelovém hřišti Blahoslavova bylo nebo nebyla časomíra, nebyla předmětem vlastní projektové dokumentace. Dostal jsem informaci, že schodiště u pomníku Jana Palacha bylo opraveno. Co se týká základní školy Junkmanovy sady, problém holubího trusu a problém, bych řekl, redukce počtu holubů a eventuálně technického zajištění tak, aby zde bylo zabráněno hnízdění, ten vlastní proces probíhá. Pověřili jsme i otázku zpřístupnění židovského hřbitova. Našla se cesta, která by nešla přes pozemky, které jsou dneska dotčeny výstavbou, to znamená do budoucna lze z druhé strany komunikačně napojit vstup do židovského hřbitova, takže ta věc je technicky řešitelná. Bylo to i projednáno s stávajícím, bych řekl, správcem židovského hřbitova, který byl informován o tomto záměru a o způsobu technického řešení. Kolegové, obdrželi jste výpočet vodného stočného v daném období s tím, že obdržíte, jakmile my dostaneme od VKM ještě zbývající, myslím, že 4 roky, to znamená 2, 4, myslím 4, 5, 6 a 2014, jestli dobře vzpomínám, co považoval a chtěl od nás pan kolega Tichota. Pan kolega Tichota byl informován naší tiskovou o ověření a vůbec řešení otázku článků pana Kovandy z hlediska hotelu Beránek a
pak byl opraven vstup na můstek na Podolí u autobusového nádraží. Ta oprava, která proběhla v rámci místní komunikace. To byly úkoly, které byly vyplynuly a které byly do současného dobu všechny dořešeny. Dále mi dovolte, kolegové, abych pokračoval dál v těch procedurálních záležitostech týkající se volby komisí. Navrhuji, dívám se, aby navrhová komise přípravy vlastního návrhu usnesení pracovala komise ve složení bez titulů kolega Wolf a kolega Kraus. Ptám se jich, dívám se na ně, zda mají tomu zásadní připomínku. Nevidím, nechám o tomto návrhu hlasovat. Kdo souhlasí s tím, aby naši kolegové, pan Wolf a pan Kraus, byli v tomto okamžiku členy návrhové komise dnešního jednání zastupitelstva, hlasujeme nyní. Návrh byl schválen. Ověřovatelé po tom zápisu, dívám se zde na pokračování a byla by to paní kolega Kubišová a pan kolega Leicht. Ověřovatelé zápisu. Pan kolega Leicht říká, že nemůže. Nemůže, nic neděje, dívám se dál, pan doktor Pejchl se k tomu rád přihlásí. Takže vážení kolegové, kdo souhlasí s tím, aby ověřovatelé zápisu pracovali ve složení paní kolega Kubišová a pan kolega Pejchl. Dámy a pánové, hlasujeme o tomto návrhu. Děkuji vám a přistupuju k dalšímu bodu, a to je tady běžně, návrh byl schválen, a to je složení pracovního předsednictva. Návrh složení je jako obvykle bez titulu Mikeš Neumann. Kdo, kolegové, souhlasí, aby dnešní jednání zastupitelstvo řídilo předsednictvo ve složení Mikeš Neumann? Hlasujeme, prosím vás, nyní. Děkuji. Takže, dámy a pánové, přistupujeme k bodu programu jednání dnešního zastupitelstva. Mám tady návrh občanů, aby z dnešního jednání zastupitelstva byl stažen materiál číslo 54, to je materiál pořadové číslo 32. Nechám o tomto návrhu hlasovat, aby dnes nebyl projednáván materiál číslo tisk 54, pořadové číslo 32, jednání zastupitelstva. Zahaju k tomu rozpravu v případě, že nějaká bude. Jestliže není, nechám o tomto návrhu hlasovat. Kdo souhlasí s tím, aby z programu dnešního jednání zastupitelstva byl vyjmut tisk číslo 54. Hlasujeme nyní. Návrh byl přijat. Dámy a pánové, máte před sebou program bez tisku číslo 54. Kdo souhlasí s vás tím, aby jsme podle tohoto programu postupovali? Hlasujeme o programu jednání našeho zastupitelstva. Hlasujeme nyní. Jednání zastupitelstva bylo schváleno. Děkuji vám. Přistupujeme k bodu číslo 4, a to jsou náměty a připomínky občanů města Mělníka. Vážená veřejnost, máte právo zde vystoupit. Prosím. Dobrý den, Kovaříková. Já bych se chtěla zeptat dneska jenom na 2 věci a jednou je teda teď, jak se bude opravovat starý most, jestli hodně lidí má
zájem vědět, jestli bude uzavřen i pro pěší. To je jedna věc. Druhá věc je, když už se bude opravovat ten starý most, jestli by nebylo možné zvážit, zda na výjezd u cyklostezky by bylo možné dát retardér, protože s dětmi třeba na kole se tam opravdu výjíždí blbě. A potom budu pokračovat s dalším, když mi odpovíte. Dobře, tak já na to odpovím takhle. Most se bude opravovat zhruba 4 měsíce, nebo dokonce ne. Zavírám oči, vidím před sebou termíny, zahajujeme v měsíci květnu, bude se končit v měsíci srpnu s tím, že most bude uzavřen ne pro pěší, ale pro automobily 2 měsíce. Jinak prostě tam bude řízený provoz semafory. Co se týká retardérů, tento most má 2 etapy oprav. V současné době v té první etapě za zatím částku 9,7 milionů, to jsou opravy povodních, to znamená, budou se zde opravovat mostní pilíře a ledolamy, plus de facto ložiska samonosné ocové konstrukce. Teprve 2015 se bude opravovat konstrukce celá. To znamená v tom případě jak de facto vlastní mostovka, tak i povrchy. Ano, toto může být předmětem další opravy 2015. To znamená, pan kolega Klučko vyslyší, a aby v rámci projektu se i s tímto sklidněním dopravy v této okamžiku počítalo. Dobře. A další věc je, že by mě zajímalo, když už teď rada aktivně řeší parkování v centru, jestli se taky zabývá parkováním mimo centrum, to je na sídlištích. Já jsem tady dneska za Studentská, Dukelská a Kopeckého a tam je situace s parkováním opravdu tristní. Po 5. hodině večer se tam zaparkovat nedá a městská policie je tam velmi aktivní, sice asi na podněty občanů, ale je potřeba to tam opravdu řešit, protože v loňském roce tam bylo to vyřešené nějakým způsobem v ulici Kopeckého, byly tam nakreslený příčný značení, nicméně ty místa byly udělané širší, to znamená, že ve finále tam je v podstatě méně parkovacích míst, než tam bylo před touhletou změnou. To je ulice Kopeckého. Co se týče Studentská, Dukelská, možná i Čechova, nevím, tam prostě není možný po 5. hodině zaparkovat, takže by bylo potřeba to nějakým způsobem vyřešit. Chodníky tam jsou po obou stranách dostatečně široký. Takhle přiznám se, že toto nás asi čeká do budoucna, poněvadž my jsme zatím řešili, víte, že pilotním způsobem jsme rovnali parkování ve středu města jako parkování za účelem, bych řekl, optimalizace celého systému. My se dostáváme po stránce jak věcné, tak finanční k tomu, co by regulace parkování měla být. Je pravda, že se bude muset rada i zastupitelstvo zaobírat ostatními částmi města. Je otázka, jaká strategie bude zvolená, protože ta věc není vůbec jednoduchá, jakým způsobem to řešit, protože pochopitelně jsou tady některé varianty, které jsou na stole a je třeba je prodiskutovat. Určitě tento úkol vyplyne pro dopravní komisi Rady města Mělníka, protože ta otázka skutečně odborná, to není otázka čistě politického rozhodnutí, ale věcná záležitost a z toho to vyplyne nějaký závěr, eventuálně potom nějaká časová trajektorie, kdy a za jakých okolností. No a nebylo by možné dočasně a nějakým způsobem tam dát ceduly o tom, že třeba se smí na tom chodníku parkovat ve večerních hodinách? Protože třeba v tom Kopeckého je ten chodník dostatečně široký na to, aby tam zaparkovali problém, auta. Říkám, ta věc skutečně není věc posouzení rady nebo zastupitelstva. Kolegové de facto slyší, to znamená, že to dostane za úkol dopravní komise, která to projedná, v případě, že tomu šířkové rozměry a věci ta technického charakteru budou vyhovovat. Osobně, co se týká mé osoby, s tím problém nemám. Ale říkám, nechci vstupovat jako laik do technického řešení věcí, které přísluší dopravním odborníkům a nepřísluší mě jako starostovi města. A nemůžete jako starosta města dát třeba městský policii, že by nemusela pokutovat ty lidi tam, když tam v nočních hodinách stojí? Vážená paní, jde ledascos.
Problém je v tom, že je asi obtížně prohlásit, že ulici Studentská, ulici Kopeckého nebo ulici Čechova nebo jiné nebude fungovat městská policie. V každém případě asi ta situace bude muset nějakým způsobem být řešena, zatím se řeší tímto způsobem. Budeme se snažit co nejdříve tu vaši problematiku v daných ulicích vyřešit. Možná, že i do jednání příštího zastupitelstva 5.5. Dobře, ještě jedna věc. Konkrétně v té Kopeckého byly nakreslený 2 místa pro invalidy a ty místa bývají na noc prázdný. Tak by možná stálo za to je zrušit. Dobře, to jenom já říkám, beru to jako váš námět, určitě ano, s tím, že toto bude další věc, kterou by měla komise projednat a doporučit radě města, jakým způsobem v této lokalitě je z hlediska technického, z hlediska, dejme tomu i politické rozhodnutí, optimální řešení tak, aby bylo vyhojeno všem zde dotčeným zájmům. Děkuju. Pan doktor Pejchl. Já jsem vyvolaný o chvíli pozdě, já jsem se chtěl přidat k tomu problému okolo té cyklostezky, na který jsem upozorňoval už asi 3 roky. Přijde mi, že do roku 2015 je to moc dlouho. Je to místo, které je poměrně hodně frekventovaný, čím dál tím frekventovanější a má 2 věci. Ten výjezd je tam opravdu hodně nebezpečný. A pak, když tam ty lidi jezdí, tak když jich jede víc, tak nemají kde zaparkovat. Tak jestli by se to dalo vyřešit dřív než v roce 2015. Já určitě říkám ano, já říkám, že definitivní řešení by bylo asi optimálně udělat v celé lokalitě ve vazbě na tu komunikační návaznost asi novým řešením povrchu. Kolega Klučkovi slyší v této věci, je to otázka projednání s příslušnými orgány policie a naším dopravním správním odborem tuto záležitost. Je to na katastru města Mělníka, je to na katastru Hořína, ale pochopitelně my to iniciovat budeme a vstoupíme do toho. Jako není to na našem katastru, ale logicky vnímám to, že to je problém i občanů města Mělníka. Takže děkuji. Pan Petr Štemberg, prosím. Dobrý den, Petr Štemberg, pane starosto, vážení radní a zastupitelé. Já tady dnes mám 2 podání. To první se na dnešní jednání nedostalo, což je dobře, protože si aspoň budete moci vyzvednout materiály, které jsme zpracovali. Jedná se o znovu obnovení názvu ulice Příčná, která se jmenovala ulice Legionáře Havleny. Tento materiál, který jsme zpracovali a který popisuje život a dílo, dá se říct, Legionáře Havleny, si můžete vyzvednout v hardcopy na podatelně městského úřadu a předpokládám, že se tedy tato věc dostane na pořad jednání nějakého příštího zastupitelstva. Potom tady také bych rád probral... Pane kolego, můžu to vstoupit? Ano. Dovolíte. Pochopitelně, když jsme ten podnět dostali, předjednávali jsme ho, věc je pouze následovný. Já se domnívám, že obecně z hlediska věcí bych řekl technického charakteru, změny a vůle se domnívám, že ta situace je řešitelná bez komplikací. Důvod je v tom, že tato významná osobnost vstoupila do dějin de facto teda ke konci svého života tím, co prošlo. Je pravda, že město Mělník nevědělo do detailů jeho vztah k městu Mělníku. Já myslím, že ten problém tam není. Má to trošičku jednu záležitost podstatnou, kterou bude muset předjednat, a to je skutečnost, že tam, ano, je tam nějakých 12 občanů starší 15 let, ale to asi dokážeme se dohodnout v tom směru, aby mohli změnit doklady a s tím, že pochopitelně město Mělník to vykompenzuje tak, aby to nebylo na náklady těchto občanů. Složitější situace je u živnostenského oprávnění, protože tam je, jestli dobře spočítám, 7 živnostníků, ale to je, myslím, taky řešitelná záležitost. Je to složitější v jiné věci. Jsou tam 2 právnické osoby. A tam je ta situace komplikovaná, protože to je změna obchodní rejstříku, dalších věcí, ale především razítek, papírů a jinou záležitostí. Neboli já předpokládám tu věc,
že bych se sešel příští týden se zástupci podnikatelů v této ulici a dohodli jsme se, co je pro ně přijatelný, jakou cestou by to šlo, protože pochopitelně nechci, aby oni na svých bedrech nesli náklady spojené se změnou názvu ulice. Tuto otázku projednáme. Já si myslím, že ten podnět je velmi zajímavý a tato osobnost skutečně za to, co dělala, prožila k konci svého života, stojí, za ní se zmíní, protože ta legenda je známá a vůbec i dokonce v tom momentu, že je známa i město Mělník, protože skutečně je to věc výjimečná, která asi je neopakovatelná i v tomto momentu jeho de facto 2 opakovaných poprav. Takže v této věci ano, je to také nakročeno. Předpokládám, že bude záležet pouze na jediné věci, kdy s podnikateli se domluvíme na těch procesních krocích. Jinak obecně si myslím, že se najde pochopení v zastupitelstvu na toto přejmenování této ulice. Já si myslím, že by se mohl najít i vhodný termín, protože zahájení první světové války bylo 23. července. Když se to nestihne do tohoto termínu, tak je potom možné využít Den veteránů 11.11., kdy skončila první světová válka. My s tím taky počítáme s 28.7. de facto teda jako s termínem, ale říkám, nechci slibovat něco, je to otázka dohody, ale myslím si, že ta věc je časově realizovatelná. Dobře, a ta druhá věc, to je můj dopis, který jsem vám poslal a který se dostal na program tohoto jednání jako bod číslo 43. Chci se pouze zeptat, jestli potom budu připuštěn do diskuze, nebo jestli se k tomu tématu mám vyslovit teď hned. Já se domnívám, že budete určitě připuštěn do diskuze, až tady je zvykem, že materiál týkající předkladatele nebo nějaké osoby je vždycky, by mohl v úvodním antre uvést důvody, proč, z jakých okolností. Takže já se domnívám, že tady setrváte, určitě ano, tento bod bude projednáván a předpokládám, protože je to i zvykem, že vy k tomu bodu budete moct vystoupit. Dobře, děkuji. Pan doktor Merta. Výborně. Já bych jenom reagoval na tu první část, jestli by, pane Štamberg, nebylo jednodušší. Jenom to navrhuju. Umístit pamětní desku na dům legionáře Havleny, nepřejmenovat tu ulici, protože se z toho stane precedens a budeme přejmenovat celý Mělník. Druhá věc, nevidím jako problém umístit bystu tohoto člověka v parku na Polabí, kde je velký provoz lidí a určitě tam si to všimne víc lidí než na té šavce. Zvažte to taky. Děkuji. Neříkám, já vycházím z toho, že já to musím projednat, udělat. Je to jednání, prosím vás, rady a zastupitelstva v této věci, abychom to zvládli v nějakém termínu. Tady je nějaký návrh, kterým se vážně město zaobírá. Tak, vše. Děkuji panu doktorovi Mertovi. Dobrý, mladá paní, povídejte. Jitka Támová, dobrý den. Já jsem si to tady sepsala, protože toho mám trošku víc. Mám 2 věci teda, a tak budu zatím rekapitulovat tu jednu. Problém právní služby. V roce 2008 se konalo poptávkové řízení na právní služby. Požadavky zadavatele byly, že smlouva bude uzavřena na 24 měsíců, stanoveny pouze kvalifikační předpoklady, které se hodnotily, což je nepřípustné. Zadavatel v poptávkovém řízení nestanovil požadavek na uvedení nabídkové ceny. Do poptávkového řízení bylo doručeno 6 nabídek, z toho 4 byly vyloučeny a o tom, že výběr ze 2 nabídek byl radou města dne 16.3.2009 proveden transparentně, o tom se dá pochybovat. Smlouva na poskytování právních služeb byla podepsána v březnu 2009 s panem magistrem Klimešem na dobu určitou, to je od 1.4.2009 do 31. března 2011. V oblasti hmotného práva advokát se zavázal k poskytování vypracování stanovisek a vyjádření pro všechny orgány, účast při přípravě a sjednávání smluv, sepis listin potřebných k uplatnění nároku zadavatele, poskytování poradenských služeb. Smluvní cena byla stanovena jako paušál 39 000 korun měsíčně a odměnu 50% z náhrad nákladů řízení plus náhradu hotových výdajů.
Na základě žádosti advokáta byla na podzim roku 2010 schválena mimořádná odměna ve výši 80 000 s tím, že to bylo prezentováno jako nad rámec smlouvy. Ale vzhledem k tomu, že se jednalo o činnosti, které pokrývají předmět smlouvy, tato částka si myslím, že neměla být vyplacena. Platnost smlouvy zanikla k poslednímu březnu 2011. V únoru 2012 však byl uzavřen dodatek číslo 1 k této již neplatné smlouvě. Tímto dodatkem se upravila paušální částka za poskytnuté služby o míru inflace na 40 350 korun měsíčně a dalším teda jako bodem dodatku 1 tam bylo uvedeno, že advokát poskytoval klientovi své služby konkludentně i po 31. březnu 2011. Konkludentně to znamená mlčky. Vzhledem k tomu, že se jedná o předmět plnění dle veřejné zakázky, tak každý smluvní vztah musí být podložen teda písemně a to je vlastně paragraf číslo 7 zákona o veřejných zakázkách. Jednalo se v tomto teda o porušení zákona. Na základě informací, které mi poskytl Městský úřad v březnu 2013, tyto informace byly uveřejněny teda na úřední desce, již nejsou dostupné teda, jednalo se o veřejnou zakázku malého rozsahu. V roce 2008 činil limit pro veřejné zakázky malého rozsahu 2 miliony korun. Tak jsem vypočetla z částky zaplnění této zakázky za 4 roky dozadu dle podmínek smlouvy a tato částka byla překročena již v březnu 2013, takže výběrové řízení mělo být provedeno již v prvním čtvrtletí 2013, takže i v tomto případě byl porušen zákon. Na tyto skutečnosti jsem upozornila pana starostu počátkem prosince při osobním jednání a ten mi řekl, že do konce roku bude vypsaná nová veřejná zakázka. 18.12.2013 bylo vyhlášeno poptávkové řízení na veřejnou zakázku, jednalo se zase o veřejnou zakázku malého rozsahu a termín pro podání nabídek byl stanoven 2. ledna 2014. Součástí nabídky mělo být i předložení referencí k poskytovaným službám a vzhledem k tomu, že tam byly vánoční svátky, tak v tom období do podání nabídky to byly pouze 2 úřední dny. V poptávkovém řízení je dále uvedeno, že v řízení je vyhlašováno v souladu s metodickým návodem postupu pro zadávání veřejných zakázek malého rozsahu. Metodický pokyn není na webových stránkách města uveřejněn, zakázky se zadávají malého rozsahu se sice zadávají mimo režim zákona, ale musí se dodržet paragraf číslo 6 zákona o veřejných zakázkách, to je zásada transparentnosti, rovného zacházení a zákazu diskriminace. Vzhledem ke stanoveným kvalifikačním kritériím datu vyhlášení a podání nabídek 2. ledna se dá předpokládat, že paragraf 6 byl porušen, protože nabídku mohl předložit jen uchazeč, který byl informován o tomto poptávkovém řízení. Potom jsem se chtěla na základě této rekapitulace, teda ty otázky budou krátké. Kolik bylo doručeno nabídek, jaký uchazeč byl vybrán, kdy byla uzavřena smlouva a identifikační číslo vybraného uchazeče. Takže řeknu vám přesně počet nabídek, byly doručeny 4. Ano. 4 nabídky, bylo tam ve své podstatě mimo těch vlastní kvalifikačních, které tam se byly dány, bylo rozhodnutím byla cena, nejnižší nabídku podal stávající de facto náš smluvní partner, to znamená firma Klimeš Černý. Částku si přiznávám, teďkon říkám vám, přesně neřeknu, je to nějakých 39 tisíc, já si fakt nepamatuju přesně, takže toto je a tuto věc projednala, obálky de facto byly otevřeny komisí ve složení Mikeš, de facto Šuk a paní Petrová a výsledky toto de facto otevření a porovnání a posouzení předložení Rady města, která v měsíci lednu, nepamatuju si přesně kdy, schválila, že firma Klimeš Černý, s ní bude uzavřena nová smlouva. Toto je to, co jsem schopen z hlavy bez přípravy vám sdělit. A ta smlouva byla uzavřena kdy? Ta smlouva, myslím, že je teďkon
nevím, uzavřená smlouva byla během měsíce nebo začátkem února. To vám ještě není problém vám to dodat v plném rozsahu. Já říkám, přiznám se, že si nepamatuju tyto detaily smluvní, poněvadž to nebyla věc, kterou jsem ve své podstatě úplně si pamatuju, jo, takže nevím. Ale jsem schopen pochopitelně vám všechny doklady této věci doložit. A ještě jsem se chtěla zeptat, protože advokátní kancelář Klimeš Černý není společnost s ručením omezeným, ani veřejná obchodní společnost, to identifikační číslo patří k kterému advokátovi? Madá, paní, ptáte se na něco, to jako skutečně nevím. Nevím z hlavy, jako není problém, jestliže, aby to bylo úplně optimální, máte nebo mailovou adresu, pošlete mi tyto otázky mailem, já vám na to promptně odpovím. K tomu se teda ještě váže další, protože vy jako město jste platili vlastně de facto skoro rok za služby, které nebyly podloženy písemnou smlouvou. Proč neplatíte Mělnickému útulku? Ta věc je úplně jednoduchá. Z jednoho důvodu, a to je tak, že víte, a vy jste velmi dobře informován, jak ten proces probíhal. Já jsem ne, že neplatím Mělnickému útulku. Město Mělník přistoupilo k jedné věci. Víte, že další podání antimonopolního úřadu bylo v polovině měsíce listopadu, bylo konstatováno, že úřad nenašel z moci úřední důvod k zahájení přezkoumání výběrového řízení ve věci provozovatele útulku, bylo to opakovaně. Je pravda, že gentlemansky mi bylo slibováno, že v případě tomu tak bude, že provozovatel útulku v řádném termínu ukončí nájemní vztah a předá útulek městu Mělníku. Tomu nedošlo. A můžu k tomu, k té gentlemanské dohodě. Ta gentlemanská dohoda byla taková, že až rozhodne Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, takže vlastně ten útulek bude uvolněn, ale tu gentlemanskou dohodu jste porušili vy, protože vy jste podali, nebo jako město podalo žalobu už v září a Úřad pro ochranu hospodářské soutěže vydal rozhodnutí, nebo tahle až v listopadu. Vážená paní, vy víte přesně dobře, jako já, proč jsme to učinili. Protože kdybych to nepodal, tak do měsíce od ukončení by opět nabyl vlastní nájemní vztah. To se totiž stalo 1. února 2013. Opět gentlemanská dohoda, tím, že se čekalo na to, až ten doba marně uplyne. Já jsem předpokládal, že je to korektní jednání. A pak mi bylo sděleno, pane starosto, máte smůlu, ta výpověď je neplatná. Protože po marně uplynula doba, my jsme nevyklidili a vy jste nepodal žádost o vyklizení útulku. Proto já jsem z těchto důvodů musel učinit tento zásadní krok, protože jinak já bych od 1. října 2013 měl opět platnou nájemní smlouvu a opět bych musel 3 měsíce čekat na výpověď. Takže ta otázka byla tak, že bylo uskutečněno něco v lednu, respektive v prosinci 2012. My jsme nemohli to připustit, my jsme ale taktéž, víte sama, netlačili ani na soud a nežádali jsme o projednání, protože pořád to byla otázka jednání. Ano, v případě, že by vám bylo sděleno, že útulek zůstal ve stávajícím provozovateli, který tam je bez právního důvodu, my to tvrdíme, že tomu tak je, tak v tomto okamžiku jsme žádali, aby soud projednal. A víte, že jednání je na zítřek, myslím 25.3., kde soud by měl rozhodnout o tom, zda naše podání o uvolnění útulku a vrácení útulku jeho majetku a zvířat do vlastnictví města Mělníka, zda toto bude nebo nebude v této věci zítra rozhodnuto. Takže a já jsem sdělil jednu věc opakovaně, že ano, že ve své podstatě město Mělník uhradí útulku náklady ve výši vítěze výběrového řízení, a to i z toho důvodu, že i v rozpočtu města Mělník na rok 2014 bylo počítáno, že ten objem prostředků bude snížen o danou částku, o těch 11 000 měsíčně, tak, jak ta soutěž proběhla. To znamená, já jsem útulku opakovaně sdělil, že jim nezaplatím fakturu 46 000 korun, ale fakturu, která je ve výši vítěze výběrového řízení.
Takže město ne, že by to bylo obohacování, já jsem nabízel, že toto je návrh města Mělníka, protože já nic jiného uskutečnit nemůžu, protože ve své podstatě je to skutečnost, která nastala, prosím. Já do toho skočím a nebo Mělnický útulek tady na tohle přistoupit nemůže z důvodu, protože by v podstatě potvrdil vítěze DocPoint, se kterým celou dobu nesouhlasí. Takže v podstatě to je důvod. Dál Mělnický útulek předpokládá, že smlouva je platná. Říkám, jako... Ale vy jste měli tady tohle, teď odpovídáte úplně na něco jiného, než se ptala mamka, protože... Odpovídáte na něco jiného. Mamka se ptala, proč právníkům platíte na neplatnou smlouvu, ale útulku neplatíte. Právníci služby neposkytují, nebo poskytují, ale ne imrvére, zatímco ty v útulku poskytují služby dennodenně, každou minutu 24 hodin denně. Prosíme o vysvětlení. Dobře, já vysvětlu jednu jedinou věc. Ano, je tam se věc, která tam nastala, která nějakým způsobem proběhla, se týká právníků. Ta věc nějakým způsobem byla řešena a já říkám, to není nic proti stávající povaze útulku. Já prostě říkám tu věc, že v rozpočtu města Mělníka na právní služby byla částka tato schválená a podle schváleného rozpočtu ty služby byly poskytovány, byly hrazeny. Tak já se ještě zeptám, když jste neměli platnou smlouvu s právníky, jak jste mohli schválit rozpočet na rok 2012? Rozpočet schválit můžeme, prosím vás, protože rozpočet je částka, která není vázaná žádnou smlouvou. My můžeme si dát jako město Mělník do rozpočtu jakoukoliv částku na právní služby. To je věc de facto zastupitelstva města Mělníka. Takže tato věc trošičku jako já chápu, kam to tlačíte, já chápu, co mi říkáte. Já nemám problém, jestli soud rozhodne, že mám zaplatit 46 000 korun za měsíc leden, únor a březen útulku, nemám s tím problém. Ale já jako starosta města nemůžu mimo schválený rozpočet uvolnit jinou částku, než byla vysoutěžená. S tím, že dneska jsem ve sporu, ne pokračování služby, ale tím, že ta služba je poskytována, aniž by město ji vůbec chtělo. Je tam jedna zásadní věc, že stávající provozovatel nechce uvolnit prostory a vrátit majetek městu Mělníku. Ten spor dokonce není ani o DocPointu, a je o městu Mělníku. To je základní problém. Tam někdo mi 3 měsíce drží můj majetek, kterému já se řádným způsobem jako město nemůžu dostat. A proto já se v podstatě říkám, ano, vám poskytnu tuto službu, jestliže bude rozhodnuto o tom, že mám doplatit, doplatím. Nemám si zásadní problém. Akorát říkám, ta filozofie a právní názor, které má v této situaci město Mělník. Pan doktor Merta. Zkusím to. Paní Támová, bych jenom požádal, pojďte to vyřešit, jako se řeší útulek. Zítra je soud, podejte stížnost k soudu, máte na to nárok. Protože já mám pocit, tohle už jsme tady řešili několikrát, právníky ne, ale ten útulek tady řešíme 2 roky, nevyřešili jsme vůbec nic. Zítra uvidíme oba, nebo všichni 3, jak se věci mají. Takže já přejdu k té druhé věci. Děkuju. A to je dědictví. To taky není vyřešeno. Jestli to můžu trochu zrekapitulovat, takže na konci roku 2009 obdrželo Mělnické sdružení oznámení advokátní kanceláře Johna Crawforda o existenci 10% z dědictví postele Májové, určeného pro Mělnický útulek. Vzhledem k tomu, že útulek je ve vlastnictví města, tak vlastně zástupci Mělnického sdružení to vlastně veškeré materiály předali. 7.1. 2013 jsem požádala Ministerstvo zahraničí o poskytnutí informací o tomto dědictví. 4.2. starosta města na základě žádosti o informace z ledna 2013 odpověděl, že probíhá čilá korespondence mezi právním zástupcem města a právní kanceláří řešící toto dědictví. 5.2. pan starosta v týdeníku 5+2 řekl, že před 3 roky bylo do Ameriky zasláno byly dokumenty zaslané prokazující, že je město majitelem útulku. Od té doby, že se čeká a že město se snažilo po čase zjistit, co se děje, ale americká strana neodpovídala. Dne 27.2.2013 mi konzulát z Los Angeles poskytl informace, že dědictví již bylo vypořádáno jiným způsobem vzhledem k tomu, že žádná korespondence se za celou dobu neprobíhala.
18.3. jsem tady na zastupitelstvu vznesla dotaz, jestli existují doklady, které by prokázalo, že ta čilá korespondence vlastně existovala, podací lístky nebo doručenky. Vzhledem k tomu, že potom se dlouho nic nedělo, tak 16.2. mi byl panem starostou poskytnut materiál týkající se dědictví a z toho vyplývá, že advokátní kancelář Klimeš Černý korespondenci započala až 4.5.2010, ale není to vlastně podloženo tím, že ta korespondence vlastně nebo ten dopis vůbec odešel, protože podací lístek a doručenku nemám. Jinak ta čilá korespondence začala až potom od dubna do května 2013, potom tam už byly jenom tam už byly 3 dopisy. Chtěla jsem se jenom zeptat, jestli to město bude řešit tak, že vlastně to propadlé dědictví se bude řešit z pojistky advokátní kanceláře, nebo jak? Já teď v současné době jednu záležitost, já dám slovo panu kolegu Černýmu, aby se této věci vyjádřil, poněvadž pochopitelně je to věc, která jim byla dodána, a pak na tu další otázku bude řešit Rada města. Děkuji, já na to odpovědět nemůžu a byl by to můj subjektivní názor. A potom mám teda poslední věc, že vlastně dochází k porušování paragrafu 5 zákona 106 z roku 99 o svobodném přístupu k informacím, protože veškeré žádosti o informace a odpovědi máte uveřejňovat a vlastně na webových stránkách nejsou. Můžu doložit, o které informace se jedná. Je to za 2 roky dozadu. My jsme to nějakým způsobem řešili, vy jste na to mi upozorňovala, takže ta věc byla řešena tím, že ta část, která byla další, tak tam tyto informace jsou zveřejňovány. Aspoň se domnívám, pane tajemník, tomu tak je. Všechno, co přijde podle 106 je zveřejňovaný, jediný problém, který jsme měli, čilo právě doktorky, že jsme zveřejnili omylem i nacionále, který jsme zveřejnit neměli. Jinak všechno se vyvěšuje. Ne, chybí to tam, chybí. Já teda se přidám, protože já jsem taky žádala o informace a moje informace nejsou zveřejněny vůbec. Prosím. Podle 106? Česky? Podle 106? Podle 106. Česky a podle 106. Dobře, takže... Můžete mi teda říct konkrétně o informace? Ne, dobře, udělám jednu věc. Já bych takové otázky na pan tajemník to prověří, zjistí. Ano, je to žádost paní Kovaříkové, podívá se na ní, de facto byla podána, bylo určitě odpovězeno, to znamená, zda tato žádost o odpověď byla uvedena úředná de facto na našich webových stránkách. To je všechno, děkuju. Děkuji. Ještě dal slovo ještě panu doktoru Černému, aby jsme to dotáhli do konce. Tak, děkuji. Byl jsem tady požádán o stanovisko ve věci dědictví po paní Stele Mrázové. Materiál k této věci dostali zastupitelé, tuším, ještě na konci minulého roku. Co se týče první korespondence, která tam proběhla, to je někdy ten květen 2010, která byla adresována do Spojených států panu doktoru Crawfordovi. V této době to vyřizoval kolega u nás v kanceláři, jeden z koncipientů. Co se týče dokladů o odeslání, nyní jsme přestěhováni, máme kompletní archiv, takže se podíváme, zda tam skutečně ty doklady jsou, dohledáme, případně předložíme tedy zastupitelstvu. Následně, poté, co zde minulého roku zazněla ta připomínka paní Támové týkající se toho, že dědictví již propadlé, jsme se pokoušeli kontaktovat nejdříve pana doktora Crawforda, ten nám odpověděl, že již před asi 3 lety nebo 2 lety ukončil spolupráci s tím vyřizovatelem závěti nebo toho trustu, svěřenského fondu. Přičemž vyřizovatel toho fondu nebo obstaravatel řízení je pan, tuším též doktor Němeček, Čech žijící ve Spojených státech. S ním jsme vstoupili do kontaktu, tuším v červnu loňského roku, byl mu zaslán dotaz. Ještě předesílám, že pan doktor Crawford nám odpověděl mimo jiné to, že veškerou naši korespondenci předal panu Němečkovi. Následně nám bylo odpověděno ze strany pana Němečka, že mu sice předal pan Crawford všechno, co měl, ale že o nás tam nebo o útulku Mělník tam není žádná zmínka. Bylo nám rovněž tedy sděleno, že dědictví je vypořádáno, v tom se shodujeme s těmi informacemi, které má paní Támová z českého konzulátu. Částka, která měla připadnout útulku pro zvířata v Nouzi Mělník, zde předesílám, že je otázka komu, protože útulek jako takový není subjektem právním, činila zhruba $14 000 amerických.
Čili další postup k této věci, který předeslal pan starosta k rozhodnutí rady města, doložíme nějaké doklady o odeslání tého prvního dopisu z roku 2010 a následně nech rada města rozhodne, jakým dalším směrem se bude postupovat. Dobře, takže děkuji panu magistru Černému a viděl jsem tam váženou pána neznámé jménem, takže prosím vás, představte se. Představím. Havlíček, já jsem tady za Františka Grigla. Špatně vidím, pane kolego. Vemu si brýle. Jo, už je skvělý, dobře, děkuji. Už se vidí. Takhle, vy máte na pořadu zastupitelství jednání, máte ty podmínky prodeje těch pozemků pod chodníkama k našim objektům. Ano. Já nevím, my jsme společenství vlastníků, to znamená, my to nemůžeme koupit jako společenství, musí by to koupit každý spoluvlastník toho našeho objektu. To znamená 24, vedle v tom 2886 dneska, kde jsme si prohodili ty čísla, je dalších 24. To znamená 48 zápisů do katastru nemovitosti, 48 podá přiznání k daní z nemovitosti a jako to by byly komplikace dost velký. Nevím proč. To takhle chápu, proč to chcete udělat kvůli údržbě. Zatím se o ty chodníky staráme my, že? V zimě, v létě. Takže já to, pane kolego, vysvětlím. Ta situace nastala úplně hloupým způsobem. Proč? Poněvadž se domnívám, že asi historicky ty ne chodníky, ale ve své podstatě ty vlastní přístupy měly být součástí nemovitosti. Já se domnívám, že to nemělo zůstat ve vlastnictví města Mělníka, je to součást domu. Tenkrát blahé paměti tomu nedošlo. Vznikla situace v tom směru, že to slouží těmto lidem, to znamená vám jako nájemníkům, nebo vlastníkům v současné době, protože to je vlastnický vztah. A město Mělník přišlo s návrhem, že za symbolickou korunu vám tento majetek převedeme. To znamená tím, že jestli to staráte se dál, poněvadž tam vzniká jedna skutečnost. Skutečnost v tom směru, pak jsme tomu přistoupili, paž jedni vlastníci udělali tu věc asi v bona fide, v dobré víře v tom směru, že opravili na vlastní náklady tu přístupovou cestu, ale přišli za městem, aby město Mělník to zaplatilo. Nic proti tomu nemám. Problém je v tom, že nemůže mě na moje vlastnictví někdo něco objednat, chybí mě peníze, jestliže já nevím, o co se jedná, nespecifikuju rozsah činnosti a neprovedu nějaký poptávkový řízení, abych měl optimální náklady. Potom město řeklo blahé paměti, zkusme se domluvit, aby tyto vlastníci to nabili do vlastnictví, aby to bylo součástí nemovitosti, a pak tento problém nebude fungovat. Pochopitelně vy máte právo říct, my to nechceme. Jo, to znamená, že, ale já, abych vůbec mohl jednat s vámi, musím schválit záměr převedení majetku. Takže toto je záměr převedení majetku, vy máte právo říct, my to nechceme. Nejste jediný, některé de facto vchody ano, některé vchody ne. Město nebude tlačit, nebude tuto záležitost řešit tím, že musíte. Je to svobodná vůle vás, jestli chcete nebo nechcete. Ale abych já to mohl nabídnout a mohl s vámi vážně mluvit, jako město Mělník, zastupitelstvo musí schválit, že zastupitel souhlasí jako město Mělník s cizením těchto přístupových komunikací někomu jinému. Vyvedení z majetku města Mělníka. Dobře, to znamená, že takhle, kdyby to nebyl takový velký problém, že o těch 48 vlastníků, těch zápisů do katastru, změnit daň z nemovitosti, všecko měnit, že jo, tak řeknu, koupili bychom to třeba. Koruna, není to tolik, že jo. To může koupit bytový družstvo, kde teda kupuje to jeden a má tam nájemníky. Tady u těch vlastníků je to větší problém. Jestli je to problém, tak to řešit nebudeme. Jako kam je tady nabídka, kterou dáváme a vy máte právo říct, nám to z nějaký důvod nevyhovuje, takže to nebude realizováno. Já v tom zásadní komplikaci nevidím. Dobře, takže nechci zdržovat. Takže jsme to vysvětlili fakt, že to není tím, že vy musíte, vůbec ne. Protože vy nabýváte a nabítí je svobodná vůle. Jakákoliv smlouva, kterou bych já vás pod tlakem nějakým způsobem vnucoval, by byla od samého počátku nulitní. To bych si ani neopovážil. Je to spíš otázka nabídky a občané mají právo říct ano, ano, nebo ne, ne.
Ještě taková jedna otázka. Když to teda nekoupíme, neuvažuje město, že by to prodalo někomu jinému, třetí osobě, která by na nás potom chtěla nájem? Já se domnívám, že zastupitel není zastupitele, který by tuto spekulaci připustil. Mně to právě... Já si myslím osobně, já si taky myslím, že by to ne, bylo teda. na 100%, já tady nenajdu osobu a koukám se pravou levo, kdyby připustil tuto myšlenku. Dobře. Ta myšlenka je pouze k tomu, že dám vám do majetku další majetek. To, co podle mě ve vašem majetku mělo být od samého počátku. Jo, a že tomu nedošlo, je otázka, takže historická záležitost. Napravujeme spíš historickou chybu, která zde nějakým způsobem nastala. Je škoda, že v tom 99., když město prodávalo Héblu, ten pozemek pod objektem neprodalo i ty chodníky, pak by nebyl problém, že? Ale to je pozdě řešit. Vracíme se do hluboké minulosti, Přesně 15 let tak. nazpátek a přiznám se, že spíš teď řešíme to, co nastalo, aby jsme to trošičku, bych řekl, někam posunuli, ale neříkám, to je otázka času. Ten návrh zůstává, když se záměr schválí, zůstává platný a případně dospějete k závěru, že ano, město je připraveno vám kdykoliv vyhovět vaší žádosti. Dobře, děkuji vám. Vážení spoluobčané, pan doktor, prosím. Děkuju. 17:53, budu co nejstručnější. Jmenuji se Wegner. Prosím vás, bez týdne 5 měsíců se obchází park u Ludmily. Je to sice v souladu s provozním řádem, ale já bych právě doporučoval, aby se přehodnotil ten provozní řád, protože například, že je to teďko v tomhle suchém období zavřený, tak hlavně dámy všech věkových kategorií nemají kam chodit kouřit a kouřejí po ulici. Já sice se nikam teďko nedostanu, ale docela jako na mě působí děsivě, když daleko víc dám všech věků, odrostlé školačky a i další dámy chodí po městě a pokuřujou. Víc než muži. Když jsem se k tomu parku, prosím vás, tak bych doporučoval, aby je tam samozřejmě zakázáno kouřit a rozdělávat ohně. Nevím, proč by se nemohlo v tom parku, když tam přijdou 2, 3 lidi, proč by tam nemohli zakouřit si. Potom je tam zakázáno vodit psy. Prosím vás, myslím, že jednak těch psů tady ubývá ve městě, jak to tak pozoruju, a jestli tu a tam někdo by tam vedl psa na vodítku, takže se myslím nic nestane. Takže proč by prostě nemohli ty starší lidi, kteří tam s tím psem jdou, proč by ho nemohli mít sebou. Jinak ještě k tomu parku poslední poznámka. Já prosím vás, vzhledem času to nerozvádím. Minulý týden tam upravovali několik stromů. Já jsem skutečně byl velmi potěšený, jak ten pán, nejenom, že jako člověk, který má jenom 2 ruce oproti živočichům, který mají 4 ruce, tak po těch větvích tam skutečně les, který velmi obratně, ale co prosím vás, jsem jako konstatoval, že velmi čistě, a to jsem já ani neviděl ještě nikde, jak začišťoval ty řezy po těch větvích. Další poznámka je k ulici, která je u parku, ulice Kněžny Emy. Ta spodní část ulici Kněžny Emy. Ta ulice tady na bývalé vinici není sice tak dlouho, ale při poslední opravě, kdy byla zaasfaltovávána, tak došlo k tomu, že na té naší straně, co je nejvíc zabydlená, tak v podstatě ty obrubníky jsou níže, než je ta silnice a 2/3 vody z ty paraboly příslušný, ty komunikace, tak stýká po chodníku až prostě dolů. Já nevím, jak to mohlo dojít, protože ty obrubníky, já tam autem už najíždím 50 let, tak jsme museli dávat, i můj tchán, který už tam jezdil díl, tak jsme museli dávat nájezd z ulice na chodník a teďko v podstatě ta ulice je níž než ten chodník a hlavně celá ta ulice, prostě, nebo ta velká část ty vody teče po chodníku a vsakuje se nám to do domu. Poslední poznámka, prosím vás, tady na náměstí Karla, tam u toho kiosku jedna lavička
by potřebovala aspoň jedno to sedací prkno vyměnit. Sice dá se na ní ještě sedět, ale je tam už ten roh ulomený a teďko v té nastupující turistické sezóně, tak bych skoro se přimluvil, aby to prkínko tam bylo opravené, protože přece jenom je to místo dost frekventované. Děkuji za pozornost, jinak jsem k dispozici na případný dotazy. Děkuji. Takže já, pan doktor, odpovím, začnu zezadu. Ano, dostanou defaulty technické zuby za úkol se podívat a začistit a eventuálně vyměnit defa a opravit. To asi problém nebude. Záležitost týkající se komunikace, pan kolega Kučkovič mě poslouchá, se podívá, je to asi historická záležitost, až tím, že došlo dalšímu opravu komunikací, tak se zvyšovala ve své podstatě vlastní vozovka, která se dostala nad úroveň chodníků. To je otázka spíš podívat se a komplexně tam přeložit nebo navýšit obrubníky a eventuálně upravit dlažbu tak, aby ta voda se dostala k nemovitostem. Otázku odbornosti firmy řešit nebudu, děkuji za to, protože to je ta věc, která vždycky tvrdím, že dokázat udělat zdravotní nebo bezpečnostní řez je kus umění a ve své podstatě my skutečně jako město vybíráme firmy, které to skutečně profesionálně umí, poněvadž jinak dochází těžkému poškozování stromů. Je to kus amputace, která vlastně musí odborně provedena. A ta záležitost týkající se parku má to jednu predikci a to je to, že pozemek a park není ve vlastnictví města Mělníka, je to ve vlastnictví proboštství. My pochopitelně se dohodneme s proboštstvím o tomto řešení, to znamená, že asi nebude zásadní problém, aby park se otevřel dříve pro veřejnost, než v to období de facto toho předjaří. Druhá věc, asi se nebudu zmiňovat o kouření, to je otázka jiná, to asi není předmětem našeho jednání. Domnívám se, že městská policie je rozumná, inteligentní a v případě, že někdo objektivně ve své podstatě nezhoršuje kvalitu ovzduší a jeho vnějšího prostředí kouřením, tak je to otázka své osobní volby. To znamená, že určitě, když tam budou dámy sedět a budou kouřit v parku, určitě městská policie nepůjde a nebude jim říkat, kouřit nesmíte. Takže i pokud tady pan doktor Pejchler, když se na mě podívá, tak řekne, že jsem v této je liberální, on by asi měl mnohem tvrdší postoj jako odpůrce kouření, ale já se domnívám, že případně dochází k vstupování do práv třetích osob, tak se domnívám, že každý by měl právo svobodně o svém životě rozhodovat. Takže jsem odpověděl. Dívám se dál, jestli občané mají ještě nějaký další dotaz z veřejnosti občanské. Jestli tomu vážní občané není, dovolte mi, abych přistoupil k bodu číslo 5. Je to tisk číslo 27 a je to rozpočtové opatření číslo 4. Vážení kolegové, prosím vás, já bych byl velmi rád, kdybyste si nalistovali stránku číslo 4. Je to bod číslo 5. Je tam, prosím vás, překlep, oprava, prosím vás, místo základní školy Seifertova Jungmannovy sady. Kolegyně se přehmátly, takže je třeba opravit tento text. Moje usnesení bude znít na očištění fasády základní školy Jungmannovy sady. Děkuju za pochopení a jako vždycky začneme velkým A, opatření, které ovlivní rezervní fond a financování. Zahaju projednání bodu Arabská 1. Nevidím připomínku Arabská 2. Arabská 3, 4, 5. Vše k velké A. Dámy a pánové, jestliže tomu není žádná připomínka, nechám hlasovat o
tisku číslo 27 opatření rozpočtové číslo 4, velké A, arabská 1 až arabská 5. Hlasujeme, prosím vás, nyní. Děkuji. Jdeme do bodu B, a to opatření, které neovlivní výši provozní a investiční rezervy. Začínám arabskou 1. 2, 3, 4, 5. U bodu, pane kolego, přehlídcem teďkon 4. 4. Pane magistře. Už je to dobrý. Jo, už je tam, jo, já jsem objavil. Pane doktore, prosím. Já se hlásím k bodu 4, to znamená, to se týká toho vybavení do haly BIOS. Jednak jsem se chtěl zeptat, mám 2 otázky. Jedna otázka je to nákup, to znamená, je to určité útrata a tím pádem mi to úplně nesedí s bodem B, to znamená, že toto rozpočtové opatření neovlivní výši provozní a investiční rezervy. To je jedna otázka. Ano. A druhá otázka je, že se, jestli jsem to pochopil správně, vrátil se nám materiál, který jsme na minulém zastupitelstvu neschválili, akorát v jiné podobě. Ano, na to já odpovím na první bod. V rámci rozpočtu města Mělníka my touto změnou zde nenavyšujeme nebo neměníme rozpočtovou skladbu v podobě výdajů a příjmů, poněvadž víte, že zde na základě de facto predikce výběrového řízení a řešení nákladů na financování vrázové vyhlídky, zde tyto prostředky se vzaly jako prostředky, které jsou zbytné. Takže ta odpověď je, že v rámci rozpočtu nedochází ke změnám navýšení nebo snížení, ale je to pouze přesun. A ano, je to ten materiál takto pojatý, s tím, že se k tomuto materiálu se rada vrátila, poněvadž se ukázalo aspoň z pohledu rady města, a myslím, že i zastupitelů, kteří v této věci vyvíjeli na radu oprávněný se tlak, aby ten materiál byl vrácen a znovu projednán, poněvadž v době projednávání jsem pochopil, že ten materiál nebyl v plném rozsahu pochopen z různých důvodů, možná de facto i kvality předloženého materiálu a možná i argumentace. A vzhledem k tomu, že jsem pořád přesvědčen o tom, že by zastupitelstvo mělo změnit a přehodnotit svůj názor v dané věci, poněvadž tam není otázka o tom, zda koupit, nekoupit. Problém je v tom, že zde v tomto vybavení je závislý minimálně 350 sportovců. A já se domnívám, že bychom to měli znovu projednat a zvážit, zda nezměníme své stanovisko v dané věci. Pan kolega Švajštr, já se omlouvám panu doktorovi, že jsem ho přehlédl. Tak já to trošku okomentuji, protože jsem se k tomu vyjadřoval už minule a myslím si, že jsme udělali, nebo já sám jsem teda změnil názor, protože si myslím, že jsme minule udělali chybu, ale chtěl bych teda zdůraznit, že ta chyba byla především, protože ten materiál byl skutečně velice špatně předložen. Z něho skutečně nevyplývala řada dalších věcí. Já jsem se tenkrát kontaktoval jak s tou společností Viktor, tak i teda s fotbalisty, kteří to budou provozovat teď. A chtěl bych tady říct, že Viktor především odchází, protože mu vypršela smlouva. A sdělili mi, že odchází hlavně proto, že tak špatná spolupráce, jaká byla s městem Mělník, tak tu nemají v žádném městě jiném. A dál nechtěli teda pokračovat. Přebírají to teda v podstatě fotbalisti, kteří sice halu moc nepotřebují, ale potřebují to zázemí, které tam je. A ty tenisové kurty jsou pro ně v podstatě dost životně důležité, aby vůbec tam byl nějaký přínos z té haly. A faktem je, že ta návštěvnost je tam poměrně vysoká.
Já bych ale v souvislosti s tím chtěl ještě požádat, jestli by bylo možné, pane starosto, na příště nám vůbec předložit ten provozní model, protože já mám takový dojem, že je tam jeden dost velký zakuklený problém, který bude muset město řešit, a to jsou provozní náklady té haly. A já bych docela rád věděl, kolik nás to vlastně bude stát, ono to budou nemalý peníze. Takže kdybychom mohli vědět vůbec, kdo teda vlastně teď zatím bude stát, to znamená asi někdo z toho fotbalového klubu to bude nějakým způsobem řešit. A potom, jaké jsou teda uvažované náklady na provoz té haly, než se zřejmě začne asi v dohledné době rekonstruovat, doufejme, protože její technický stav je skutečně dost žalostný v současné době. Takže to byly argumenty, když jsem s nimi jaksi mluvil potom, proč já sám jsem teda ten názor změnil, protože si myslím, že by to byla škoda je tady odsud dát pryč. Společnost Viktor si ty kurty je ochotná klidně okamžitě odvést, a protože zahajují spolupráci s jiným městem, tak by je klidně použili tam. Vůbec to jako pro ně není problém. Jinak ještě i k té ceně dávají nám ty kurty za cenu 55 000, jejich normální nákupní cena se pohybuje kolem 150–160 tisíc. Dobře, já to jako zareaguju na to, že jsem rád, že jsme se tomu vrátili, tomu materiálu v této věci s tím, že pochopitelně dostanete ve své podstatě 2 materiály, určitě provozní část, která tam je, ale my zpracováme další materiál, který je důležitý, a to vůbec, jakým způsobem je využitelnost a využívání těchto sportovišť tohoto typu ve městě Mělníku. Poněvadž víme, že toto je zatím jediný objekt, který je ve vlastnictví města Mělníka. Ostatní objekty jsou mimo vlastnictví města Mělníka a možná výstavba víceúčelové sportovní haly na gymnáziu opět nebude ve vlastnictví města Mělníka. Je zpracován tento materiál, který půjde do rady a budete s ním seznámeni, protože ta věc skutečně je strategická, ne v současné době asi na provozování stávajícího stavu, ale do budoucna. Je pochopitelně, že oprava této haly nebude laciná, bude stát cirka 10 milionů korun a je zřejmě jasné, že město musí mít jasnou vizi využít této haly v rámci sportovišť ve městě Mělníku. Takže to byla moje povídání a koukám se na pana doktora Ulricha, prosím. Pane doktor, zmáčkněte si to, já vás asi špatně slyším. Ještě jak vás dobře šlápl. Takže kolegové, já na 5 minut přestávku, prosím vás. Jo? Takže kuřáci mohou si odskočit, mohou si za to nekouřit. Hlavně, že je někdo zbožil. A baba nedělá nic, bo oni ve se podstatě, no to všechno je kvůli útulku, že jo? Je kvůli útulku. To je všechno, ano, dejrání kvůli útulku. A jo, tak jako, oni pravdu mají, no tak jako co? Je to marginální záležitost, ale než to.